A my v tuto chvíli už zveme na pódium pana ředitele, magistra Pavla Simkoviče s jeho projevem. Milé absolventky, milí absolventi, vážení rodiče, vážené kolegyně, vážení kolegové, vzácní hosté. Dnešek je pro nás všechny výjimečný. Uzavírá jednu významnou etapu středoškolského studia. Dotýká se nejen vás, milé absolventky a milí absolventi, ale i vašich rodičů a nás pedagogů. Všichni jsme byli součástí této společné cesty. Vy jste ji kráčeli, rodiče podporovali a my učitelé vás provázeli. Poslední rok jste byli oslovováni jako maturanti, ale až úspěšným vykonáním maturitní zkoušky a převzetí maturitního vysvědčení naplníte význam slova maturita, které, jak jistě dobře víte, pochází z latinského slova maturitas a je odvozeno od přídavného jména maturus, což znamená zralý, dospělý, připravený. A právě dnes se tato cesta přeměňuje v něco nového. Stává se začátkem další, možná náročnější, ale zároveň svobodnější dráhy. Cesty dospělosti, samostatnosti a odpovědnosti. Jako ředitel školy cítím velkou hrdost, že tady dnes mohu být s vámi, kteří jste v uplynulých 8 či 4 letech stali nedílnou součástí Gymnázia Zlín Lesní čtvrť. Školy, o které se říká, že má vysoké nároky, ale která zároveň věří v sílu individuality, tvořivosti a lidskosti. Jsem přesvědčen, že to vše naplňuje a tím, že obdržíte maturitní vysvědčení s hlavičkou Gymnáziu Zlín Lesní čtvrť, tedy našeho a věřím, že i vašeho Gymzlu, jste na tuto cestu, novou výzvu, skvěle připraveni. Dnešní slavnostní předání vysvědčení je více než jen administrativní úkon. Je to symbol. Symbol zralosti, úsilí, hodnot, které jste si osvojili a závazku, který ponesete dál. Neste ho se ctí a lidskostí zároveň. Maturita je sice často označována jako zkouška dospělosti, ale jak správně připomíná Karel Čapek, škola nemá žáka naučit všemu, ale naučit ho, jak se učit. Dnes už víme, že v dynamickém světě plném změn a výzev není vzdělání hotová věc, je to proces. A skutečně zralý člověk je ten, který chápe, že se bude muset učit po celý život. Že nejde jen o znalosti, ale o schopnost porozumět, reagovat, hledat souvislosti a nestratit přitom kompas hodnot. Naše společnost potřebuje lidi, kteří jsou připraveni nejen přemýšlet, ale i cítit. Potřebuje elity. A ano, nebojíme se toho slova. Elity, které budou nést odpovědnost. Elity, které mají přesah, které mají charakter a schopnost druhé inspirovat, nikoliv ovládat. Lidi, kteří dokážou společnost nejen pohánět dopředu, ale v pravý čas ji sklidnit a dodat jí směr. Vy dnešní absolventi k tomu máte všechny předpoklady. A my ve škole jsme se snažili vytvořit prostředí, které vás na tuto roli připraví. Nejen výukou, ale také otevřenými rozhovory, důvěrou, výzvami i tím, že jsme vám dávali prostor být sami sebou. Buďte prosím takovými lidmi a nositeli těchto myšlenek. Přál bych si, abyste na své gymnázium vzpomínali s radostí. Věřím, že jste tu prožili krásné roky, plné přátelství, objevů, chyb i vítězství. A věřím také, že budete na Gymzl hrdí. Stejně jako jsme my učitelé a absolventi, mezi něž se hrdě hlásím. Je to i vaše škola a váš otisk tu zůstává. Stejně jako my tu zůstáváme tady pro vás. Zastavte se za námi určitě. Sdělte nám, co se vám povedlo, co vás trápí, co vás těší. Váš příběh s námi totiž nekončí. Jen se přesouvá do nové kapitoly. Poděkování si zaslouží také pedagogové za jejich profesionální i lidský přístup, trpělivost. Za to věřím, že vám šli i příkladem. Dovolte, abych jim poděkoval i já. A milé absolventky a milí absolventi, až se podíváte dnes na své maturitní vysvědčení, nezapomeňte za ním vidět nejen vaše úsilí, ale i velkou podporu vašich rodičů. Věnujte jim velké poděkování, které jim patří. A mě dovolte, vážení rodiče, abych vám poděkoval i já za to, že jste své děti podporovali, byli jim oporou a spolupracovali s nimi i s námi. Prožívají se svými dětmi všechny radosti i starosti. A umím si představit ty chvíle, kdy byli nervózní před testem a zkoušením, jak opatrně se s nimi muselo jednat a našlapovat kolem nich. A právě na ně můžete být hrdí a pyšní nejen dnešní den. A na závěr jedno přání vám všem, milé absolventky, milí absolventi. Ať vás vaše cesta vede nejen k osobnímu naplnění, ale i pochopení, že štěstí
a smysl nejsou jen cílem, ale i způsobem, jak kráčet. Ať máte odvahu být věrni sobě, citliví ke světu a otevření k životu. Znalosti a dovednosti, které jste doposud získali i díky našemu Gimslu, vám otevírají dveře, ale charakter rozhodne, kterými projdete. A já vám v duchu myšlenky Tomáše Bati neříkej, že to nejde. Řekni, že to zatím neumíš, přeji, ať máte vždy dost síly a odvahy zkoušet, znovu hledat a otevírat správné dveře s pokorou a charakterem. Přeji vám, naše milé absolventky a milí absolventi, ať vždy nalezete ty správné dveře. Mějte se krásně.